Každý jsme fanouškem toho nároďáku, každý máme prostě svoje nějaký hráče. I u vašich sledujících tady bude polovina lidí, který řeknou, hele, to, to je, debil, prostě ten by tam nominoval někoho, kdo tam nemá být. Ty postoupíš, protože na to euro teď postupuje každý. Jako tak to prostě je. Jo, a ty si říkal, že nás čekají těžký zápasy. Jo. Já jako pořád nejsem toho názoru, že budu brát těžký zápas doma s Moldavskem a co vám nikdo nezlobí. Tak já za sebe vždycky říkám, že tyhle ty jako vyjádření do médií, ať už z jakýkoliv strany, jsou špatně. A nedělá, nedělá to dobře. Jako on ve Slovácku udělal maximum, co mohl. Myslím si, že nikam dál to posunout nemůže. A jinýho trenera momentálně, jako českýho, nevím, zahraničí by se možná asi někdo dal najít, ale v Čechách nevidím nikoho jiného. Kdo... V jakém přijede Betis? Protože ty, jestli přijedou, že si budou chtít jen tak zahrát, tak dobrý, tak máme šanci, ale jestli oni jako k tomu přistoupí, jak mají, tak... tak... Oni jsou dobří. Jsem to očekával, že doma já, bych to, já jsem to taky očekával. není to pro mě jako wow výhra, že vlastně to splnilo moje očekávání, že bych z toho třeba odvařen, jak tenkrát, když porazili nebo hrál doma v rovnanou party se Sevilou. Se tak odvařené. z toho člověk odvařený z tohohle jsem byl takovej, že... Já bych z tíka... toho so byl odvařený, když by to bylo v osmi finále ve čtvrt finále. No. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska s Vencou Karlecem a s Milanem Fukalem, který za náma dojel ze severu Čech. Moc si toho vážíme. Dneska jsme probrali nejenom 15. kolo Fortuna ligy, ale na našem hero, hero, kam bych vás chtěl pozvat. Jsme probrali českou fotbalovou reprezentaci a kauzy kolem české fotbalové reprezentace, co se týká pana Šilha Tony Baráka, Tomáše Čvančary, ale i případného angažmá pana Martina Svidíka a také jsme zhodnotili české zástupce v evropských pohárech a teď právě tam běží soutěž v na českou fotbalovou reprezentaci na našem hýrou Česko Andora a o libovolný dres vašeho oblíbeného klubu s vaším jménem tam si můžete zasoutěžit a chtěl bych poděkovat hlavně našim partnerům, což je Juradio Talk, aplikace Juradio Talk, která slouží na poslech podcastů, audioknih a zpráv a právě v aplikaci Juradio Talk uslyšíte náš fotbalový podcast o dva dny dříve než na dalších streamovacích platformách. Dále bych chtěl poděkovat našemu generálnímu partnerovi, tím je Fortuna, sázková kancelář. Takže pokud vás baví sázení, tak pojďte zkusit štěstí k Fortuně a vyhrát nějaké té penízky. Vánoce se blíží, tak aby bylo z čeho trácet. A pokud jste u registrovaný, tak při registraci, když zadáte kód mimo hřiště, tak můžete dostat až vstupní bonus 13 korun. A já vám přeju, abyste si užili dnešní dní, opravdu stálo za to. Dozvíte se taky, jak, jaké počasí je na severu Čech a jak to vypadá se sněhovými podmínkami v Jablonci. Já vás vítám u dalšího dílu fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska natáčíme z Aquapalas hotelu v Česlicích a naším hostem po mé levici sedí fotbalový obránce, dvojnásobný vítěz české fotbalové ligy, hráč, který hrál v Bundesligu, byl v Bohemce, v ve Spartě a tím je Milan Fuka. Milan, vítejte u nás po roce. Jsme se zase tady setkali. Jak se máte? Dobrý den. Děkuji za obtání docela dobře. Teď nám začíná v restauraci zimní sezóna, takže chystáme plesy a, a, myslím si, že by to mohla být fajn sezóna. Mimo jiné, e, začíná nám to zítřejší besedou s panem Zdenkem Troškou, s režisérem známým a slavným, takže na to se moc těším, neorganizuju to já nebo my, ale e, místní spolek, takže to může být fajn akce pro, pro ty místní lidi máte už na severu Čech sníh, už vám to Sněžilo v sobotu, ale jako ne nezůstalo to samozřejmě, nebo naštěstí to nezůstalo ležet. Takže jste, takže jste ještě nemuseli vytahávat pluhy a to je, To ještě ne, to ještě ne. Ale, <laughs> pár, <že> <laughs> <laughs> ale pamatuju si, když jsem jezdil do Prahy, nejlepší to bylo takhle v tom březnu, kdy už tady kluci nosili skoro letní, letní boty a bundy já jsem pořád v těch svých zimních <sík> uh, botech a, a v oblečení jsem, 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 jezdil do Prahy a bylo to hrozně srandovní takový. No. Škoda, že to dneska není švanci, teď vám k tomu taky něco řekl. <sík> říká, že vlastně tam sníží celoročně, tak byste tomu vysvětlit, tak to opravdu je na severu Čech. Ale vy si občas uh, zaskočíte do, do, televize, na Novu, kde děláte experta televizního, tak jak si tady tu rodu užíváte? Moc, moc, mě to baví, protože vlastně tam nejste konkrétně jenom pro ten klub, ve kterém jste třeba hrál, nebo, nebo v tu zemi, ve který jste hrál, ale je to celkově o fotbale a to mě hrozně baví. A já jsem měl možnost být ve čtvrtek ještě na Sport 1 jako, jako, řeknu, expert na zápase Slávě a AS Řím. A setkal jsem se docela s dobrýma reakcemi, i přesto, že člověk prošel Spartu, tak je velice zajímavý jako vidět, jak to dělá Slávie, nebo jak funguje ten, ten, klub, ten stadion, ty fanoušci. Mě to milé překvapilo, takže já uh, jsem měl takovou zkušenost ve čtvrtek a bral jsem ji jako zkušenost a ne jako něco, co, co bylo jako špatně. Tak jste si to vyzkoušeli. Tak... Ale špatně to bylo. <laughs> ale špatně to vlastně bylo v Edenu. No a naším tady stálým expertem naše hvězda fotbalového týmu Milín, Venca Karlec, Venco, ty jsi měl se víkend podařený, koukám, ty záříš, prej gola z půlky si, ale se děl povedlo, můžeš to popsat tu situaci. Co se v Milíně stalo, že ty si dal gola z půlky? Měli jsme nějaký rychlej break, no a bylo na mě koleno, nemohl jsem běžet, tak jsem potřeboval se zbavit balonu, <laughs> tak jsem do toho prásknul. A... Bude z toho hezký gol, čekám, až mi pošlou video ze Sokolče. Tak abys to mohl dát, abyste to mohl dát pak na svůj Instagramový Přesně profil. Tak, to tam dávám. Tak evidentně, evidentně jste asi trénoval ve Fifě předtím. Ne. Dal jsem někdy ve FIFA gól a takhle z mm -hmm. mi to Patrika Šika z Eura. Patrika Šika. Na páču. Třeba pokáž o tobě taky složí nějakou rychlovku, když to, <laughs> to z tohohle asi ne. <laughs> z tohohle. Pánové, máme za sebou 15. kolo Fortuna Ligy a já bych začal asi s nejhorším týmem, který teď se nachází ve Fortuna Ligi. to jsou České Budějovice za mě. Domácí zápas s Teplicema, který prohrál 1-0, Dynamo má za poslední čtyři utkání, nemá ani jednu výhru a skóre 0-7 a 0 bodů. Tak Milan, začnu u vás. Je pro vás překvapením v Dynamo, v jaké situaci se nachází? Jak je výkonnostně, že se nedaří střelecky, výkonnostně padají dolů, nechodí vůbec diváci, tam možná byla nejhorší náštěva za posledních několik let, kdy možná by to člověk napočítal na jedné ruce, kolik tam bylo diváků a fanoušků tak jste z toho překvapen, v jaké situaci se teď Dynamo nachází? Nemile překvapen. Já jako vždycky jsem měl Budějovice hrozně rád. Za prvý s klukama, s kterýma jsem se potkal z Budějovice, vždycky to byli moc fajn kluci. Vys David Lafata, ale spousta samozřejmě jiných. A já jsem do Budějovic hrozně, hrozně rád, ať, ať, jako v dresu v mančaftu, jestli to byla Sparta, Jablonec nebo Hradec, to je jedno. A jako já když porovnám zápasy, já jsem tam byl loni na, na Jablonci, mimochodem vyhráli, mám pocit, že 5-1. A já jsem potom gratuloval Marku, Marku, Niklovi po zápase, protože to byl pro mě jako za prvý krásný fotbal, věděli, co chtějí hrát a, a spousta gólů. A teď, když jste říkal ten, ten, tu bilanci za ty poslední čtyři kola, tak za prvý mě to překvapuje právě protože že trénují jako v obránci, že obývalí v, vynikající v obránci, takže prostě ty góly dostávají. A za druhý, že prostě nejsou schopný, a řeknu, moc se to tam nezměnilo, že nejsou schopní prostě dát e, nějaký góly, což je jako paradox pro mě. A určitě bych rád, e, jako ty Budějovice viděl někde samozřejmě jinde v té tabulce, ale samozřejmě ten nějaký problém tam je, to je jako, jako s jakýmkoliv jiným a doufám, že se co nejdřív chytnou, i přesto, že tam je třeba, e, jako je můj ablonec, který taky bojuje vlastně o záchranu, a taky se jim úplně nedaří, tak jako, aby taky nějaký týmy byly, byly, i za nima, ale říkám, ty Budějovice mě to překvapuje, že je škoda, že, že prostě nejsou úplně kde jinde, kam třeba patří. Jen co tady ta bilance, kterou jsem tady zmínil, tak jak z toho ven? Myslíš, že by bylo na čase už třeba sáhnout po postu trenéra, vyměnit hlavní trenéry? Tak spekulovalo se teď o tom, poznamě podle mě, podle mě z poslední týden, ale Překvapilo mě i, že vlastně se zbavili hory. Samozřejmě já nevím, co tam bylo jako za ten hlavní problém, ale to byl hráč, který jim dokázal udělat nějakou tu finální fázi, tu přirávku. Většinu akcí jako rozjížděl. A pak, když jsem včera koukal na ty jména v té sestavě, tak oni jako dopředu podle jmen to nemají jako špatně. Je tam Jirka Skalák, je tam Ali, Ondrášek je teda jako zraněný teďko, je tam ten a další Černoušek, a nechci říkat to jméno, abych ho nesplet, ale který má, když na to koukám, jako momenty slušný, je tam Helebrand, který byl považovaný před pár lety jako za obrovský talent slávy, ho koupila že jo, za milion euro. Takže jako takhle, se podívám na tu ofenzívu, tak mi přijde, že mají lepší ofenzívu než defenzívu, podle men, protože zase na druhou stranu těch obránců tam moc neznám, podle men. Takže někde ten problém bude, protože vlastně měli začátek hrozný, pak se nadechli nějakýma dvouma, třema výsledkama a teď do toho spadli zpátky, takže jako vlastně když jsem vždycky mluvil o Zlínu, že se za mě to je jasný, tak, který mě překvapuje, tak teď tam jako v současné formě tam vidím jako Budějovice jednoznačně jako dole. A to no. pak vidíš, když jsme třeba u toho Zlína, jak už jsme se vlastně bavili spolu mimo, mimo ten mikrofon, jo, pak třeba přeskočím úplně na druhý konec tabulky na Slávy. To prostě vidíš, že ano, z Plzní se dá prohrát, ale prostě pak hraješ a sájezřím fantastický zápas. To znamená, že to je všechno prostě v, v těch, hlavách těch hráčů a že prostě ty, ty kluci to umějí. I, i samozřejmě na druhém polu tabulky, v těch Budějovicích nebo v tom Zlíně. Ale že prostě to je o té hlavě a uh, pro mě to je nepochopitelný, může být v jakýkoliv krizi, ale prohrát 5-9, a nebo prostě nedat čtyři, jako kola gól, to, je prostě, to, jsou, to jsou momenty, které prostě nepochopím. Jsi v Lize, nejsi jako uh, při vtíhu v, v krajském přeboru nebo v okresním přeboru. No proto. To jest no. tady... <laughs> <laughs> Naopak, když se podíváme na Teplice, tak co Teplice za tu poslední dobu, když se podíváme doby, do té doby, kdy taky v minulý sezóně hráli, vlastně byli na spodku tabulky spolu s Pardubicema, Pardubic na tom tenkrát byli hůř, ale vlastně proběhla výměna trenéra, když skončil trenér Jarošík, tak bylo to pro Teplice ten zlomový moment, kdy tam nastoupil trenér Frťala, zvednul to, vlastně zůstal pak i na lavici Teplic. Teď Teplice jsou na devátém místě. Myslíte, že by se mohli vyhnout teoreticky té sestupové skupině, která bude byla udržení. v lize? Ale zpátky té otázce, kde je ten zlomový bod v těch Teplicích, že Teplicím se relativně z těch týmů ze spodku tabulky nejvíc daří a zvládají ty důležitý zápasy. Hlavně v domácím prostředí, tak zvládají to. Karviní vzali to tady v Budějovicích, doma porazili. Tak oni nemají žádný výpadek třeba pět zápasů, že by nebodovali. Oni třeba dvakrát prohrajou i se slabším soupeřem, ale pak jsou schopni někde ty tři body udělat. Jo? A nemají prostě výpadek, že by měsíc nevyhráli nebo nebodovali. To se jim podle mě se sezónu nestalo. Pak si tam připsali nějaký ty body z domácích utkání, že jo? ze Spartu, ze Plzeň, Takže jako, to jsou takový body navíc. Takže, ale já je tam teda pořád vidím dole. Protože si nemyslím, Liberec, že by tam byl, ten tam nebude. Jo? a tyhle ty Bohemka se tam taky jak motá, si myslím, že bude. Hradec Králové se tam Hradec si taky nemyslím, že by tam do konce sezóny se z toho dostane. Takže já tam ty teplice pořád na tom 12. až 14. místě klidně vidím. Jako. Tam je dobrý, že trenér, trenér prostě ten, který to tam historicky samozřejmě zná, sám tam odkopal prostě spoustu, spoustu let, takže takhle já bych určitě rád, za sebe tam měl toho, toho Jirku Jarušíka, protože mu přeju jako všechno lepší, jako komukoliv jinému, který ho člověk, člověk, v té kariéře potka, poznal a potkal, protože to jsou kluci, kteří to chtějí dělat, dělají to zvláštní. To, že se to tam prostě nějakým způsobem nesedlo a při, přistoupili k tomuhle kroku, je samozřejmě, je mě, je mě, to líto. Na druhou stranu je to, je to fotbal a i přesto, že člověk spolu prožil spoustu jako času, v té aktivní kariéře, tak prostě hold už není ten aktivní hráč, už prostě třeba ten Vachy je, je zástupce klubu a prostě i tomu Jirkovi musel říct, ale nejde to dál a museli vymyslet jako cestu bez něho, to znamená, že přišel trenér Frtěla a já si myslím, že pro Teplice je to správně a jestli za mě, jestli budou desátý, 12. nebo 8 dobře pro ně je, že prostě se vydali na nějakou cestu, tou chce šít, asi to tak i prezentujou, dávají šanci prostě klukům, který, jak říkal Káca, prostě nejsou asi ty, ty nejlepší z nejlepších, ale prostě dostávají tu šanci a mají, mají šanci na sebe upozornit. A to je vždycky po takovýhle, řeknu, provinční kluby to nejlepší, protože teď dával, mám pocit, ten rozhodující gol mladý Vachoušek. Jo, jo, tak jo. jako je, to, je to prostě, jo, je to v podvědomí těch fanoušků a, a, zase je to pro ně ohromná motivace a pro ty další taky, takže e, Teplice z, doufám, že budou postupovat a budou, budou dál pokračovat v této tý práci. Jako určitě pro mě, určitě si jako myslím, to že podle... No. honorář o půlku. <laughs> <laughs> podle těch jmén, jaký mají káder, tak jedou jako... Bodově jsou na tom velmi dobře. Na to, jak, jaký podle mě mají hrajou hodně s mladýma klukama, mají tam vlastně Marečka zkušenýho Grigieho, který chytá a zbytek jsou takový kluci, který mají jednu, dvě sezóny v lize, takže na to, s jakým hrajou týmem, tak podle mě 10. místo, jako super. No v Budějovici mi ty situace, v jaký se nacházejí, tak příští kolo po reprezentačním pauze jedu na Slávy, tak tam asi se neočekává, že by vůbec bodovali a že by třeba dali góla, tak jestli po tomhle zápase, nebo jestli teď jen budou mít pauzu 14 dní, po slávi, jestli by tam Myslíte, že by to mělo přijít? Tak buď teď přes repre-pauzu, anebo to pak podle mě, pak už zbývají tři kola, myslím. Pak zbývají... Podle mě jsou čtyři teď, jo, no, čtyři, čtyři, no. že budou tři kola po slávy, tak to už bych asi dojel. Jako... Do do zimní pauzy. No, do zimní pauzy, Přič pak, pak budeš mít nějaký ten čas na to. A... Většinou to je tak, nebo většinou stává se, že prostě v té v repre-pauze no. se ten trenér vymění, pokud... Což nevypadá, že by se stalo? teď úterý a prostě uh, už by asi to dali na vědomí, že něco se mění, ale je pravda, že prostě si přepravuješ na zápas, který uh, i přestože je proti slávy, jak je zásadní v tom, že prostě bys měl bodovat nebo chtít bodovat, ale bude to velice těžký, co si budeme povídat a za, že zase jako pracuješ na něčem, co jako nemusí z největší pravděpodobnosti výjít, takže asi potom uh, se nabízí ta, to, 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 to zimní období, ale prostě ty zápasy ubíhají a bude jich samozřejmě míň a míň a ty šance prostě budovat někde zase, zase prostě bude, bude, jich míň. Takže pro se určitě složitá situace. To, je to já rozhodně. ani nevidím, k tomu jako losu. Jména, ani jména, jako, protože tak teď z Línu měl trenéra, šel tam Červenka, který ho já, jako, já jsem si ne. pamatoval nějaké jméno, jako ještě jako hráče, hmm. ale nevěděl jsem, že trénuje kromě Říš do šel trenér, kterýho jsem neznal. Jo, takže si nedokážu zase představit, kde by se vzalo zase nějaký jméno, který by tam mohlo jít. Protože z nějakých těch zajetých jako... Třeba pan Vrba. No to asi ne. Ten si to zkusil <laughs> a to už podle mě nebude chtít tohle to znova absolvovat. A nevím, Mirka Rošík, no, nebo takhle, ale těch je hrozně málo. Jo. A kdo by tam šel ještě v této situaci? No i té situaci, která je čeká, tak mají zápas na Slávy, pak doma přivítají Hradec Králové a pak mají výlet do Plzně na Bohemku. Tak kolik si myslíte, že reálně Budějovice můžou hrát bodu? Je že ten los tak. není úplně vůbec příznivý. Dvakrát do Prahy, pak do Plzně, kde teda teď se dvakrát vyhrálo Karviná, tak Slovácko. Což může být třeba návod k tomu, jak třeba uspět v Plzni. Ale přece jenom, zase budeme tak papírově, protože mi to doma milá zvládno, Bohemka taky, Sláve taky, a pak zápas doma s Radcem Králové. Zápas pod zimu. Zápas pod zimu <laughs> no. vlastně pro se možná bude vyprodáno, co mi víme. <laughs> no. <laughs> no. tak jako, jo, bylo. když vezmeš ty čtyři zápasy, tak samozřejmě trenéři většinou si dělají nějaké nějaký svoje osobní analýzy a připravují se na ty soupeře i s tím tím způsobem, že prostě si říkají před sezónou, tak přijede Hradec, tak dejme tomu tři body nebo jeden bod. Ale je to rozhodně z těch, těch čtyř, čtyř soupeřů, eh, řeknu v úvozovkách, nehratelnější, ale pořád, jako co, je, co je hratelný, když jsi poslední a, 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 všichni mají taky samozřejmě nějakou kvalitu a tak, takhle asi taky přemýšlejí. A na Bohemku, já nevím, kde bych jako chtěl vyhrát, na Slávě, Bohemka, Plzeň, je to... <laughs> no tam je to vědět, ní, tam musíš udělat tři body doma, nebo, no. nebo, je průšvih, protože pak jako spolí, nebo spolí a to ani ne a to, ale doufat v to, že vyhraješ někde venku za tři, no. to, už... A ono, když si připíšeš bod, tak ve finále, jak jsem říkal, když, když ty zápasy jako jí bude míň a míň, hmm. tak ono, ten bod už jí kolikrát nemusí stačit. Samozřejmě, pak je tam ta baráž a tak dále, ale, ale teď rozhodně hradec porazit, ať je to jakkoliv, a prostě potom zkusit někde urvat bod, ale jestli Bohemka Slávy, je těžko říct. Teplice doma budou mít Bohemku, tam pro Teplice v domácím chrámu už okradli všech tu top trojku, která tam nikdo z nich nebudoval za tři body. Tak věříte, že Teplice by doma budou zase budovat proti dalšímu týmu z, z horní části tabulky? Tam se může stát všechno, jako ve většině těch zápasů. Blizu. třeba světla vypnu zase. Bohem, bohemka jako ve většině zápasů hrá líp venku, nebo měla to par ten paradox, že sbírala body venku. Teplice sice obrali ty, tu top trojku, ale pak s těma papírově slabšíma soupeřema nezbírala zas doma jako pravidelně body, jako kdyby vyhrávali, takže to je takový zápas, kde může být úplně všechno, si myslím. A bude ten den prostě, jak, jak se vyspějí kluci. Jak se chlapci vyspějí. Ale takových zápasů v Lize já vidím jako je, – Jen vedle druhého. Ano. ano, je to tak. Další zápas, který přines remízu král, byl Hradec Králové proti Liberci. Souboj týmů, který, který třeba Liberec, který má nevyrovnané výkony, těch týmů máme spoustu v lize. Zápas, zde bylo spoustu šancí, kde se pálili dva neuznané góly Hradce. Po jednom já obsadu, pak druhý vlastně ten třetí gol Hradce se taky přeskoumal, tak nebyl uznaný. Liberec už je zápasu bez prohry, včetně Molkapu. Čím si vysvětlujete, že Liberci se začíná pomaličku jistě dařit na severu Čech? Tam po Kozlem? Samozřejmě ten začátek byl taky takový hodně nevyrovnaný. Byl tam ta, ten zápas tý Boleslavy, kde se myslím vedlo 3-1-3, pak o to přišli ještě proti deseti, když hráli. Tak ta nálada v Liberci úplně nebyla dobrá. Pak ztracený zápas vlastně ze Spartu, nebo i otočený zápas, kdy Slávy v Liberci. Tak jak se vám líbí Liberec po trenérem Kozlem? A věřil jste s tomu, že by vyzdržel na lavice dokonce se, do konce podzimní části? po tom začátku? Tak mě se Luboš, já jsem měl možnost samozřejmě ho mít jako soupeře, ale pak jako trenéra velice mladýho začínajícího v Jablounci, když mu dal trenér, respektive pan, pan, Pelta, jako šanci. Tam z nějakých důvodů po vyřazení z poháru prostě odešel. A Luboš, Luboš za mě jako velice inteligentní člověk, který to má srovnaný já si myslím, že lepšího, nebo takhle, vždycky můžeš mít jako lepšího e, f, trenéra, ale jako Liberec, myslím, že musí být strašně rád, že tam, že tam, je, že tam ten Luboš prostě trénuje. A já si myslím, že já za sebe, kdybych byl představitel klubu, tak bych rozhodně jako to hodnotil jako pozitivně, to celé jeho působení. Letošní sezóna zase. E, v Liberci to je dost často tak, že prostě dost, dost hráčů odejde, dost hráčů nových přijde teď dáš prostě nějak dohromady ten tým a, čekáš samozřejmě, co z toho bude. Jako trenér prostě věříš, když dáš těm klukům šanci, věříš, že prostě to bude fungovat, ale mně jako se to líbí. To, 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 že prostě, jak se zmiňoval teď šest zápasů bez prohry, jsou tam tyhle ty situace jako 2-0 ze Sláví a najednou 2-3, jako je, to, je to pořád slávě, ale myslím si, že, jako, Luboš Kozel odvádí jako skvělou práci. S těma klukovat, co tam má, k dispozici a, a, zase já si myslím, že to je velký motivátor a právě protože e, ti hráči dost často odchází do těch našich nejlepších klubů, tak je to asi výsledek jeho práce. Venco, je pro tebe potom i potom neúplně kolik se neúplně dobře na startu v Liberci. Tak tam jen, jen trošku nakopl ten výkon Souslávy, sice se to nepovedlo jako nakonec výsledkově, ale všichni vlastně byli i spokojení, vlastně prohráli, ale mluvilo se o tom, že ten výkon byl velmi dobrý. A je to trošku nakoplo, že věděli, že nějakou kvalitu mají, že můžou hrát vyrovnaný zápas ze Sláví a přenesit to do těch dalších zápasů, ale Liberec, jsem nad tím přemýšlel, když Fuky odpovídal, projížděl jsem tu sestavu, tak oni jako ty jména tam nějaký mají, v každý řadě mají dva, tři kvalitní hráče, takže ty určitě jako nepatří nikam od toho desátého níž. Já je vidím jako spíš klidně sedmý, osmý místo jako v klidu úplně a vůbec bych se nebavil o tom, o jaký změně trenéra, nebo že by měli mít nějaké problémy, to, to, vůbec ne. Naopak Hradec, který uh, skoroval třikrát, tady pouze jeden gol byl uznán, tak je tohle pro Hradec za vás, pánové, ztráta i v tím šancím, který oni měli, ta šance byla na obou tak stranách. Tak trenér kontroloval vlastně podle mě udělal jenom jednu výhru, ne? Hned ten první zápas, když přišel doma, 1-0. 1-0. Od té doby myslím, že nevyhráli. A teď si nevybavím ten první neuznaný, ale ten druhý jako tam se to ještě přeskomovalo nějak na čáři, tam myslím, že noha přesahovala, bylo to fakt těsné, že tam se to řešilo dlouho, A ten první tam byl jasný vůbec, že tam vyběhl. No a ten druhý za mě taky, protože ten hráč jako do toho chtěl jít, ovlivňoval tu hru, takže jako sice dva góly, ale jako správně neuznaný. No, a měli i ještě nějaký šance, jsem viděl, podle toho se střihu Liberec taky měl ten Kulenovič, co tam nedal před, jako, když jsem koukal na ty zápasy předtím, tak zakončení jako má dobrý. Teď mu to nevyšlo, takže asi podle mě spravedlivá remíza, no, ale pro Hradec je to málo samozřejmě. Protože doma ty body prostě musí sbírat po třech vztah s těma soupeřema okolo, sobě, no, okolo sebe. No, Hradec Králové bude příštím kole doma přivítá Plzeň. Tak věříte, že v tom zápase by se to mohlo prolomit, nebo že Plzeň tam půjde suverénně potom, tom, co jim teď nevyšlo vlastně před reprezentačním pauzou, ten zápas doma se Slováckem tak budu chtít plně budovat za tři body, protože pak myslím, že se dohrá pak je ten pak. Plzeň hraje ještě pohár teď, mám dojem, ne? Solomouc. Jo, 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 Plzeň ještě jde teď v Olomouci, já, já, si myslím, že buď to, kdybych byl sázející, tak bych dal jedničku nebo dvojku. Nás A mě... čeká na konci, pak dílo, no, jo, Pardon, ale já jsem fakt jako v tomto tom zápase, já si myslím, že za prvý Plzeň má, mám pocit, že lepší balanci uh, proti, historicky proti hradci, jako že se jim daří, a, ale nemyslím si že prostě Plzeň by měla po druhý za sebou prohrát ale samozřejmě trenér Koubek pojede domů jasně no, takže no, to je ano, další tam bude další motivace, motivace asi jako z obou a stran určitě ale prostě nemyslím si že Hradec SaaSka že to mají těžký takže <laughs> <laughs> pak jako co, co, co typnout. no ale bude to, já, pro mě to bude zajímavý zápas, hodně zajímavý zápas, hodně moti jako mot pila, motivací. Vlastně o. Jako tam, e ty, o motivaci jsou? bude postaráno. Liberec, Liberec doma přivítá mladou Boleslav, bude bude opakování vlastně pohárového zápasu. Liberec doma to utkání v závěru, molka po 1 -0. Ale pojďme nazát na příště soupeře Liberce, a to je mladá Boleslav, která doma přivítala Pardubice. Uh, zajímavost o mladý je, že Boleslav uh, nejenom, že na třetím místě s, 20, s 26 bodama, ale je to druhý nejvíc produktivní tým v české fotbalové lize, mají víc golů než Slávě, což Na to jsme dlouhý léta nebyli. Tak tam je ta devítka, no, pak tam dali dvakrát po čtyřech nebo třikrát. No, jako... Ale co na to říkáte na produktivitu mladý Boleslav, kdo by to před sezónou že by zrovna mladá Boleslav byla druhým nejvíce produktivním týmem fotbalové ligy? Tak já bych si řekl, že můžou být třetí, teda. Jo, protože máš Spartu slávy, ale pak, když se podíváš na tu skladbu to, jejich ofenzivy, tak ty hráči jako, už jenom mít jako dvě devítky, které se rotují Jusuf, Klukrab, to jsou hmm. podle mě jako dva kvalitní ligový utrženzy. Pak tam máš teď ve už... formě kuše, máš tam Javo, který si pamatuju ještě ze Zlína, kdy jsem líbil už ve Zlíně před pár lety. Je tam nějaký ten Salomon, kterýho jsem neznal, je tam Ladra, který dostává málo minut, který když jsem v slavy chvíli byl, tak se mi teda moc líbil. Že oni tu ofenzivu koletní mají a oni i potom mají relativně dost dostanech gólů, že oni prostě... Taky, taky jim to tam padá hodně, no. Je to zajímavý pro fanouška. A. Na, navíc, navíc tam je ještě Marek Kulič jako trenér a já mám pocit, že... Uh, samozřejmě on má ohromnou pokoru, jako zač, za, začíná nebo začal, uh, dostal tu šanci odvedení, dostal v první lize šanci, ale já mám pocit, že na druhou stranu prostě ty... Že, jak, to, jak to máte geny prosím, ty, ty geny útočnícký, prostě chceš, chceš jo. A, a on podle mě jako když tohle podle mýho názoru 9-5 to byl nejlepší výsledek jako pak, pak se dělal, jak já ho znám prostě v autobuse z toho zlína, možná i na nějakým pivkem rovnou a, a byl jako v ohromné euforii, protože prostě tohle to je o tom, proč ten fotbal se hraje, samozřejmě to je extrém jako na první ligu, co si budeme povídat. Ale, ale takovéhle podobné výsledky pro kluky, který byli sami útočníci, dali mraky gólu a ty prostě trénují. Tak to je nejlepší, když trénuješ celý týden a pak prostě e, tohle to přijde, to byla pecka. Takže já si myslím, že ten Marek e, jako třetí místo, jak říká Káca, taky tam vidím prostě samozřejmě plezeň, liberec, e, možná je to na ně vysoko, ale prostě tyhle ty týmy já tam vidím a Boleslav rozumě mezi ně řadím. A, a, fantastický, jako za mě fantastický manšaft. Jako. ty kluci si myslím, že, že, je to jenom v hlavě a zase si myslím, že dokážou jako velké věci v té sezóně. Já vidím třeba Kubistu, který dost často nehraje, jaký to je hráč nebo jaký byl v Jablonci a tak dále a tak dále, takže ten kádr je skvělý a myslím si, že opravdu ten vršek jako jim sluší a pro mě byl ten výsledek 1-0 teď jako mm. <laughs> málo a teď třeba v tom zápase v Liberci jako čekám, že tam padne hodně golů, protože to většinou v těle těch, v těle těch zápasech, v těle těch soupeřů bývá jméno, který je hodně i v médiích, jsem o něm mluvil, jak je to Vasil Kušej. Já, já jsem myslel, že on je jako z zahraničí, že není Čech, Tak on byl hrát v Ale, ale on je Čech normálně. Jako má, když jako jako je v českým, tak je Čech. já jsem to jméno takový typický Vasil že jo, hmm. pro Čechy. To je takový typický český jméno, <laughs> no. jako Pepa a tak dále. <laughs> a jak myslí, myslíte, že vydrží v zimě v Mladý Boleslav, nebo po něm někdo šáhne podle vás? Protože to horký zboží mu se daří. Jo, když už, tak ať jde ven. Nebo jako nevím, jestli po něm Třeba je přemýšlí Sparta Slávie, ale ne. za mě jako ať jako pomýšlí jít rovnou ven. Teda, protože ten styl Slávie pro něj úplně nebude. Tam já ho nedokážu vidět, když už tak ve Spartě. Ale nemyslím si, že je lepší než Birmančevič, Haraslín, potažmo Karabec, Ševčík, tam ta konkurence je taková takže pro něj ten přestup jako do Sparty i do Slávy, kde ta konkurence je, by podle mě nebyl úplně ideální, takže jak měl v létě to Utrecht nebo něco takového Holandsko, tak to je pro, pro něj podle mě úplně ideální volba, kdyby se něco takového naskytlo. Tak A nebo podle... Viktorka Plzeň? No jo, ale to jako tam je jediný to lákadlo, nějaký ten evropský pohár potom na jaře, protože Což Plzeň je. už... Ale zase proč, když jsou vedle sebe v tabulce teď, jo? že samozřejmě poslední nebo historicky Plzeň teď jako, je na lepší úrovni, ale máš tu jistotu, že tam budou i příští rok. Jako, takže, a ani si nemyslím finančně, že by to bylo tak extrémně odskočený, že by si polepšil, kdyby samozřejmě, když pojede do Sparty, do Slávy, tak si polepší hodně, ale do Plzně už tolik ne, jo? takže za mě, kdybych mohl poradit, tak bych šel jako, a byla ta nabídka samozřejmě, tak jako okamžitě ven ideálně Holandsko a Belgie, něco takového, protože zase z Boleslaví jít do, po dvou sezónách vlastně, to je druhá sezóna, jít do Bundesligy někam a tohle, to by byl taky skok pěkný. To vidíme a uhlož... finančně by to Boleslav pomohl. Jo, no tak jasně i, i on, to se neodmítá samozřejmě, když přijde Bundesliga, jak to jde odmítnout, že jo? ale vidíme to uhložana, který měl v čtyři sezóny a čtyři sezóny to válcoval, takže prostě v té Bundeslize to... Otázkou je samozřejmě, jak taky přemýšlí pan Dufek, že jo, jako vedení Boleslavy, co, co trenér a tak dále, ale jako smlouva je jedna věc, druhá věc je, že prostě chceš nějaký posun v té kariéře. A třeba, jak říkal Káca ve spartě správně tam samozřejmě, když budu hrát jako na, tři, na, tak na tři útočníky jo, nebo na tři ofenzivní, co, co jako měli se Švančarou, ten, ten slavný trojzu, trojzubec, tak vlastně tam ko, koho chceš nahradit. Jo. Tam budeš jenom bojovat. A to, což je samozřejmě správně, ta z konkurence na druhou stranu. Ale jako v zimě, když přijdeš, tak vždycky vždy jsi, vždy jsi znevýhodněný. po sezóně je to je něco trošku jiného, ale v zimě ty kluci už mají rozehranou tu, ten podzim a už, už podle mého názoru, ať chceš nebo nechceš, jsou vždycky o kousek před tebou, u toho trenéra. A ty musíš jako jenom dokazovat. A já si myslím, že v zimě ani není správně, jako aby jako v rámci České ligy někam chodil, to si ani nemyslím, že, takhle to vedení uvažuje, takže jedině do zahraničí a je pravda, že jako krok, pokud už by byl nějaký zájem do Bundesligy, což si nemyslím, tak je, je strašně, jako, strašně velký a to, to těžko říct, jestli by na to hned z fleku měl, ale, ale tyhle ty kluci, já vždycky říkám, že tyhle ty kluci musí hrát, protože ten fotbal umějí a můžou být ještě lepší, ale musí hrát. Jakmile takovýhle hráč se zastaví, Jenom třeba na půl sezóny, na pár zápasů, tak je to málo. A u toho Adama hlouška zmiňovaného, tak to je prostě vidět. Samozřejmě, ty si můžou koupit koho chtějí, ale, ale je škoda pro náš národák, že ty kluci nehrajou. Bolesla Boleslav vyhrá 1-0. Za mě teda jsem se možná bál o to, aby vůbec vyhrál. Já jsem viděl v průběh toho zápasu. Že... Nebyl při... zase tak zajímavý zápas. Ne? Nebylo to tak, jsem že bych o mnohem člo... víc. Čekal jsem třeba, že padnou 3-4 fíky. Hmm. Naštěstí jsem jako, ne, když jsme minulé nasázeli góly, my jsme dali čistou jedničku, jak to nám hezky vyšlo. Možná, kdyby jsme dali nějaký handicap nebo nějaký builder, tak by to možná bylo horší, ale zaplepám, že jsme zůstali u té jedničky. Za mě trošičku zklamáním ta ofenzivní část Boleslavy, že se neprosadili tak gólově, jak jsme to byli zvyklí, a tak každý zápas je jiný. Pánové Pardubice. Pardubice minule prohráli ze Zlínem doma, teď další prohra v Boleslavi, nestřelili góly zase, dva zápasy, prohra 1-0, tak myslíte, že zase ten, že mají taky nějaký výkyvy, že pár zápasů prohrajou, pak zase vyhrajou, pak vyskočí v tabulce nebo pár míst nahoru. Tak věříte, že teď v Jablonci pro vás asi by to asi je budete faní Pardubicím. Ale... Já mám právě z toho obavu, protože ty Pardubice jako měly zápasy, ve kterých nebyly vůbec špatný. Oni jako celkově nehrají úplně jako špatný fotbal. A teď prostě dvakrát se 1-0 prohráli. A teď já bych měl jako trošku přirozeně obavu, před tím, před tím, zápasem v Jablonci jako, jako, zástupce Jablonce, protože dva, dva týdny na přípravu a trenér Kováč, já si myslím, že jako to není vůbec špatný a, a, a že je připraví jako zase, zase, perfektně na ten zápas. Jo. A Jablonec to, nevím, no, ty jako klidně, klidně s Pardubicema jako můžou prohrát, samozřejmě i vyhrát, ale, ale jako u Jablonce já se nejsem jistý, Žádný zápas, jak to skončí nebo jak to bude, protože ty teď jako ve Zlíně, jo. to je… Tak člověku si říká, že už to, už jednou to vyhráli no. a už jsou tam, protože ten tým mají dobrý, no. ale ne... nejsou. No, Pojďme k tomu zápasu ve Zlíně, tak uh, trenér Červenka poprvé inkasoval právě proti vašemu Jablonci. Zlín, ale po vlastně vyhazou trenéra Vrby, stal z mrtvej dokázal uhrát nejenom zápas v Olomouci, uhráli 0-0, pak právě ta výhra v, tom, v těch Pardubicích, kde je to nakoplo, pak postoupili v Molka, myslím, byl to, přes, no, přes, baník, no. vlastně přes, baník, A teď doma přivíte Jablonec, kde to byl zase zápas dotáhnout se buď dotáhnout se na ty týmy, které byly nad nimi, což se jim povedlo, přeskočili České Budějovice. Tak jak se vám to líbí, ta změna? Bylo to třeba i nějakou cestu, jak ten kráč Pardubice, kdy vlastně přišel trail Kováč, tím to sice nějakou dobu trvalo, než se Pardubice zvedle. A přece jenom se jim povedlo, nemožní, když jsme Pardubice odepisovali v 15. kole minulé sezóně. Říkali jsme, že jsou jasně sestupující. Letos to bylo stejný vozlín, ale Zlín dokázal to podobný, ještě nefinišuje, ale dokáže začím dou tou cestou, jakou šli Pardubice, tak jestli, jak se vám to líbí a ten zápas s Jabloncem, kdy taky byly šance, ten zápas byl určitě velmi atraktivnější zápas Boleslav proti Pardubicím, tak jak se vám líbí tady ta práce trenéra Červenky a jestli tam jde na tom zlínu vidět, že ta deka je z nich, fyzicky opadla a že se tam trošičku možná lépe dýchá a pracuje. Já znám Brodní červenku od 21. takže to je strašně dávno. My jsme tam byli spolu, když jsme hrát v Drnovicích s Mírou Holeňákem, takže vlastně jeho kolega taky, že jak byl v té kromě říži, tak, tak on trénuje Vanzor, teď jako dostal tu šanci v tom zlíně, je, pochází tam z toho regionu. Takže já si myslím, že koho chceš jako dát, komu chceš dát jinému šanci, než člověku tam z toho regionu, což třeba u, u Kovyho, tak nebylo, protože prostě on z Pardubic samozřejmě není, ale dostal tu šanci. Ale jako mě tyhle ty kluci se líbí, je prostě s tím trenérským, respektive, pardon, s tím hráčským materiálem, který prostě máte k dispozici, tak si myslím, že, se, že jako mě se to líbí. A to, u toho Broni já to vidím, jako, že, to, že nebo věřím tomu pro ně, že to bude dobrý. A pro něj, že prostě to je kluk, který to má velmi srovnaný a určitě rozhodně ví, co chce hrát tomu zápasu proti Jablonci, tak uh, tam mohli vyhrát oba dva. Jo. To prostě uh, mohl hrát zlý jako druhý gól, nebo nemuseli dostat tenhle ten od Martince na jedna jedna, ale prostě i Jablonec mohl dát góla. Ale Jablonec je prostě v situacích, že že uh, potřebuje strašně moc šancí na to, než vůbec jako něco, ohrozí bránu. A um, já jsem jako věřil, že, že by tam mohli dokázat vyhrát, nebo mohli vyhrát, ale prostě ale to se prostě nepodařilo a je to jenom jejich chyba, protože ty možnosti tam byly. Ale jako pro, pro, Zlín si myslím, že to je větší, větší jako plus ten bod než pro Jablonec v této tý situaci. Čekal si ven, že by Zlín v tomhle zápase, že on si že to je jasná jednička, tak se tak pro proti Zlínu, tak čekal si takhle ten zápas, jak na tebe udělal dojem a čekal si, že to bude spíš takhle rovnizový zápas, že to bude těsný, nebo že jablonec, který mu střeje, se pomalečku začíná lehce zvedat? No, jak jsem říkal, tak já pořád čekám, kdy oni už teda udělají tu šňůru třeba dvou vítězství, jedný remízy, protože čekáme čekáme nemám k jablonci jako žádný v obrovských vztah, ale byl jsem tam rok a byl jsem tam docela rád, takže jim samozřejmě přeju. Ty kluci tam, hodně jich tam zůstalo, takže jako jim fandím. Trénuje to asistenta dělá Honza Krop, s kterým se znám od, já nevím, od mých 16 let. Takže jim to přeju, ale nepotvrdějí to. No. Oni jako udělají nějaké, jako vy, nebo i zvedli se výkonnostně, nebyly sice výsledky, pak přišel nějaký výsledek. Nový trávník hlavně přišel. No, tak to je důležitý. Tak jak, to hodnotíte, tak, tak je to důležitý ten trávník, že? Tak tam vy tam Ale on tam ještě není, on ještě s někým jsem se o tom bavil, že ono to ještě Není jako úplně chycený. A, a že to bylo asi vlastně takový, jako pan tvrdých pod dvou no, v Edenu. Ale s, jaký, s kým, jsem se o tom bavil, no. Ale jinak k tomu zápasu, no, já jsem si psadil remízu. Opravdu. Takže to dopadlo tak, jak mělo. <laughs> tak doufám, že za desítku nejméně. Minule nám někdo psal do komentářů, že dosází 2000, někdo, je to trapný. Mě to, mě zkazil basket, jsem tam dal NBA, tak, NBA je, takže... To, ty, až to, já jsem v basketu. No tak já, se, všechny sporty, jako... Jsem musí funkční, ne? <laughs> Kdybych <laughs> dělal podcast o NBA, tak se přihlásím. Já tomu rozumím, jako, jak, jak fotbalu by <laughs> mě napsal, jak, rozumím NBA, jak fotbalu. No, no to je <laughs> pravda, ne? No. ne, tak prostě tak, to je jeden z těch dalších zápasů, jako kde mohla by jednička, čekal jsem klidně i dvojku, jako, protože pořád vidím, že ty hráče tam mají ten jablonec, ale nepřichází to, takže už jim přestanu věřit a nevěřím jim teda ani s těma pardubicema, jako, že by udělali tři body. No Milane, pro vás jako rodilýho tam místního občana, mm. který tam má restauraci, tak máte nový trávník, ale spíš i ty situaci, která byla na začátku sezóny, kdy i pak i trenér látal, pak výjížděl do médií, tam byl rozhovor slavný, kde on jako už začal prskat, tak cítíte, že tam trošičku ten vzduch se vyčistil v tom jablonce, že malinko, pomaličku si začíná se, nebo by taky prospěla výměna trenéra v jablonce, protože víme, že tam to není úplně jednoduché, ty podmínky tam jsou v jablonce. Není to jednoduché, samozřejmě tam pořád jako v hlavách všech jako zainteresovaných je samozřejmě ten případ pana Pelty, takže každý to vnímá určitě nějak a, a určitě i ty hráči, i ty trenéři, ale Radek Látal, já si myslím, že má nějakou představu, on jako hráč dokázal, měl ohromnou kariéru, takže určitě má nějakou představu, nějaký ty vyjádření, samozřejmě to musí si zhodnotit oni, jako jestli to, to, jako od něj bylo přehrané nebo reakce potom hráči a tak dále to já jsem mu to nebyl, nejsme prostě v té gabině, nevíte prostě, jak, kdo, jak jak reaguje, jak se baví a tak dále. To jako vnímáme my jako fanoušci to, co samozřejmě čteme a slyšíme v těch médiích. Ale rozhodně, pokud přijdete jako nový trenér do nějakého nového působiště, dostanete tu šanci, máte nějaké představy a ono to prostě pořád nejde. Což dost často je prostě podle mého názoru způsobený ne, jako ne úplně dobrou kvalitou těch hráčů, nebo ne tak, tak výbornou formou, tak prostě samozřejmě kolikrát ztratíte nervy jako trenér. že ty vyjádření prostě nebyly, nebyly jako úplně ideální, to, to asi ví on sám taky, ale teď, jak říká Káca, všichni čekáme na to, že prostě přijde zápas, nemusíte to nikomu dát bůra, ale prostě, že přijde to vítězství. A teď se to něčím zlomí. Já jsem si myslel osobně, že to bude po té Ostravě, když pak jedete prostě přes tu celou republiku domů, teď prostě si to přehráváte v hlavě jako každý těch, ten hráč a, a řeknete si tak další, to je jedno, kdo přijede, prostě jako vlíteme na ně a vyhrajeme. To se nestalo, teď prostě přišel tenhle ten zápas jako ve Zlíně, můžete si říct jako dobrý bod, ale podle mého názoru to je, jako, jak jsem říkal, Větší, větší, jako plus pro, pro zlý než pro, pro jablonec. Teď přijde ta repre pauza, 14 dní přijdou rubice. Bude sníh? Může být klidně, jo? To je jako všechno je možné, ale, ale pořád jako čekám, čekám jako víc, no? daleko víc od těch, od těch kluků, ať tam stojí na tom řeší kdokoliv z nich. Ke Zlínu Zlín pojede po reprezentačním pauze na sportu. Na A pak mají slávy. Pražskou, pražskou letnou. Tak Sparta bude jasným favoritem v tom utkání, ale věříte, že třeba bude na tom na Zlíně znát ruku po červenké, Červenky, že třeba Zlín přijede s, nějakým, či s nějakou jako taktikou, ale že by třeba se snažil ze sportu něco uhrát? Yes. tenkrát třeba přijel pan Kováč, taky na sportu sice... Já jako zase, jako to, o to jsme se myslím bavili, Zlín si tam nemůže přijít a hrát jako fotbal na letnout, protože to by vyšlo tak na tu normální letnou. <laughs> protože to by vyšlo jednou z 50, protože prostě ten hráčský materiál je úplně jiný a ta kvalita je úplně jiná, takže já myslím, že si to i vyhodnotí správně, že prostě to pojedou zavřít, jako se zdívalo dřív a budeš doufat, že ukopeš nějak bod, možná z breaku zkusíš nějak za standard nějaký, ale a myslím si, že i ty, vlastně, i ty zápasy, co odehráli, tak odehráli většinou s nulou a že od toho se vlastně odrazili v Ostravě, to ubránili, v Olomouci, že úplně ten první zápas tam to ubránili. A že vědí, na co mají ten tým a budou to hrát takhle, jako, protože že by si chtěli hrát otevřený fotbal, to si nemyslím na Spartě. Ani potom potažmu, potom hrajou ze Sláví doma, tak to bude to samý. Taky zavřeno ve Zlíně. Tak akorát s tím, že to je domácí prostředí, tak zase jako ty lidi budou trošku jako chycený Učet. a tak, tak tam tu šanci jim dávám třeba trošku větší, ale na Spartě nedávám žádnou. Teda. No pojďme ke Spartě, evropský poháry probereme na Hero Hero, ale Sparta přijela do Ostravy, kde s Baníkem má krásnou bilanci, že 16 zápasů neprohrála. Krásná dlouhá bilance Miram Priske má s Baníkem jednu remízu a dvě výhry za jeho působení ve Spartě. Baník má za sebou vypadnutí z poháru proti Zdínu, si zmiňoval Venco, což nikdo z nás neočekával. Hmm. To Kachaři, jak jsem no, ty vyvádět. Potom teď taky vyváděli, co jsem koukal na záběry po zápasu. Pojďme k tomu zápasu, respektive k prvnímu poločasu, kdy Sparta nebyla schopná se vytlačit ze svého ze vlastní půlky, kdy Baník na ní velmi, velmi vlítnul, bo první poločas byl 10 rohů, Sparta měla 0 rohů, což je, to je hrozivá statistika. 16-4, jako tý... nebo 17-4 snad dokonce. Potom to bylo ke konec. konci, no, ale za první poločas 10, 10-0 na rohy. Uh, Vynhal. Spartu vyndal, Spartu podržel v maximálních jako situacích. Jak na vás Sparta v poločase působila? Při, to, mě, já jsem z nevěřil jsem vlastně v oči, mi potom ta utkáním v Rangers, co ta se úplně nepovedlo, tak vyndal si ve čtyřech tutovkách Spartu podržel, to by v po poločase 4-0, jak to hodnotíte i ten přístup těch hráčů, že kolikrát tam i v pokutém území si hráči baníku dělali, co chtěli? Nebylo to nějaký jako, nebo co se podle vás jako stalo, že ta Sparta v ten první poločas takhle jako extrémně nezvládla a dlouho jsem to jako nezažil. Takový extrémně špatný výkon v prvním poločase, to ještě byly nějaký jetlag hodinový. Tam no tohle. tak nevím, jestli jetlag, ale tak já si myslím, že kluci byli ještě v pátek ráno, měli trénink v Glasgowě, letěli vlastně až to, no a v sobotu vlastně jedeš do Ostravy, jo, takže jako ten program byl náročný, pro ně to cestování. Ještě, že to vyšlo tak, že kdyby hráli po, po, po Rangers doma a takhle, tak by to bylo samozřejmě jiný. Ale jedeš do Ostravy, jedeš vlakem na, na tu půdu, kde se když tam si říkal, že máš 16 zápasů. jako tak, kdybych, ale, i ale vždycky zápasama. se tam hraje blbě, vždycky to bude vyhecovaný. A já jsem přišel vlastně po zápase, jsem přišel k telefonu byl poločas a viděl jsem 12 na střely, tak jsem jako, co se děje, tak jsem se pak na to koukal doma zrychleně na tu první půli, no a baník jako je doznačně lepší. Jo. Byl to takový ten klasický boj, ale baník k tomu přidal trošku ještě té fotbalovosti a ze Sparty tam nebylo jako nic z té strany, ale bavili jsme se o tom s Fukim před, tady jsme začali, že dřív by Sparta takový ten zápas nezvládla výsledkově, teď ho zvládli z jednou střelou na bránu a to je důležitý v současné chvíli já bych na to jako mávnul rukou, neřešil bych to, že tři body z Ostravy jsou jako... Kdyby hráli, měli kde se střel, ale remizovali, tak to, si vyberou. Jasně si vyberou tohle, takže dopadlo to dobře a samozřejmě asi všichni jsou rozumně, řeknou si, že ten výkon nebyl dobrý, že se na to určitě podívají, ale... Ale stay pozitiv. Tak, teď je že vlastně před repre, jsou v pohodě Vede, Sparta vede ligu, vodba bude nad Sláví. Milane, jak moc je pro sportu důležitý je brankář Vinhal, který nejenom teď na baníku, ale i v ostatních zápasech Spartu podržel i na Rangers, neměl uchvatný zákroky. Je to jeden z klíčových hráčů? věřil jste mu před sezónou, že by se mohl stát s tím základním kamenem základní sestavy Sparty? Protože byl pozranění, nikdo o něm moc tu formu neviděl, jako odkud teda přišel z Norimberka kde byl na hostování ne z Holandska. Nikdo ho moc neviděl chyta v minulých sezóně, protože byl zraněný. Ty očekávání byly takové, že teda začíná naplňovat. Úplně upřímně ne, protože já, bych, já říkám za sebe, že bych si přál českého Romanu. Po té sezóně, co tady byl Kovář, samozřejmě oprávněně Sparta získala titul, je v zahraničí, musela samozřejmě přijít nějaká náhrada, takhle prostě to vedení to plánuje nebo plánovalo. Přišel tenhle ten zahraniční golmán. Já i přesto si myslím, i když samozřejmě vždycky to je takový specifický, aby, aby jako hráči spole hodnotili golmany, to, to, jako já úplně nerad dělám, ale já bych za sebe říkám, že bych si přál českého golmana. Je tady tenhle ten golmán, já si myslím, kdo, kdo, viděl zápas Rangers, tak a to je přesně o tom. Já, já, jsem, já jsem, člověk, který jako upozaduje ty statistiky. Jo, protože já když se teď jako podívám na výsledek 0-1, tak pro mě Sparta vyhrála v Ostravě a to, že to bylo na, tyhle, na tyhle ty střely nebo držení balonů jednoznačně pro Ostravu, tak to je, je, je nějaký fakt, ale pro mě rozhoduje ten výsledek. Já když právě naopak, nebo dám, dám příklad srovnání s Rangers, 2-1 prohráli, to, že prostě byly nějaké individuální chyby, to byly, ale zase to prohrála Sparta. Jo. Sparta vyhrála v Ostravě, Sparta prohrála jako tým prohráli na Rangers a e, teď řeknu hypoteticky, kdyby Rangers, na Rangers udělali remízu a udělali v Ostravě remízu, co by bylo lepší, jo, ale samozřejmě ty, ty tam se já jako, jako e, z toho důvodu, že tam to, byl, tam to bylo špatný v defenzivě, defenzivě z nějakých důvodů, to jsme všichni viděli a prostě v Ostravě e, ty kluci naopak to udrželi a jak říkal Káca velice správně, že byly doby, kdy Sparta takovýhle zápas klidně i prohrála, jako, jako, jako v Ostravě. Takže uh, Vindal, fajn, super, ale jsou tam další kluci, kteří prostě jsou, uh, panák, že jo, ten vůbec jako to, krásně se to i čte a je to, je to fajn, když jako defenzivní hráč rozhodne a prostě jedeš domů a, a víš, že jednalo si vyhrál jako tým a a ještě prostě kluk z defenzí vydal góla. Takže to, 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 to se mi líbí, ale myslím si, že těch jako hráčů, který, který měli v, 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 proti Ostravě jako tu, tu formu dobrou, tak těch tam bylo víc. Naopak jako proti tomu Rangers... Tomu Rangers se no, ještě dostane, No to jasně, rozhodneme. já nechci nějak to, ale, ale jako Ostra, říkám, Ostrava velice těžký Velice těžký soupeř v Ostravě, fanoušci, to je jasný, to si nebem povídat, ale Cháři. právě to, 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 to vyřazení, Proti, proti, Zlínu v tom poháru. Já byl, já bylo na byl, že ho prohráli, už prostě potřebovali s někým, a kde, se jako líp, kde to je líp vidět, než proti Spartě. A pak prostě já, já byl trenérem uh, uh, Hapalem a prostě uh, tím týmem, tak jsem strašně zklamaný právě proto, že to je Sparta. A teď jsem tam, kdyby na mě neměl, tak řekneš dobrý. Jo? Bohužel, a že, že prostě tohle to, lepší. takovýhle zápas, podle mého názoru, Ostrava už dlouho jako proti Spartě nehrála. A teď, to, teď, ho stejně prohraješ. Ale je to zase umění Sparty. No. Zajímavost, je vlastně Spartu táhli v tomhle zápase hlavně defenzivní hráči a co mi, když jsem pak ten druhý počas taky udělal zrychleně tak úniky Davida Pavelky, který není úplně sprinterem. A on nejméně dvakrát běžel sám jako Kde kam ty měl? Opravdu on není úplně sprinterský. Já teda úplně koukal, že hraje, mě překvapilo. Ano, to jsem vůbec nečekal. Ale ty sprinty, jak on vlastně na půlce dostal míč a on sprintoval. Ale to byl na konci ten druhý, jakože i vlastně v těchto minutách s záležníka, kluk, který moc nehraje, takže i kondičně vydržel, jako no, dolů. Starší hráč, hmm. nebo jako... Už takový veterán tam, v Spartě, no. Dá se říct. Zkušenost. Takže jo, a ani tak to, to první nevyřešil špatně, tak to prostě netrefil. To dal plackou vedle, no a druhý si asi chtěl dojít pro Pensku, ale samozřejmě nebyla. Ale zkušeně si proto chtěl, počkal si na ten moment, kdy do ní trošku drkne, ale ten kontakt tam... Jak nebyl. se vám líbilo, i jako Lukáše Hraslina když střídal? jestli jste to zaznamenali, tak jestli vám to přišlo navíc zbytečný, nebo už takový jenom To to brečení nějak No, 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 no jestli to byla taková to jako no. na to, k tomu zápasu vyhrocený, může pak ještě vlastně dělat. Jako nestartem. rozumím tomu, dokážu si představit, že jako mladý bych to asi taky udělal, nebo byl jsem takový ty. Ale teď, teď si říkám, že to jako je zbytečný, ale protože už ten adrenalin nemám, ten fotbal na této úrovni nehraju, takže se nedokážu vcítit do toho. Tolik, takže v tohle neděláš? To není potřeba moc. No. Tak rád, že a máš klid, ne, tá, tak, teď jsem dal dva, zase jsem se přihlásil, že ten. 55. 70. Ne, ale s... to je jedno, nebudem to, ale... Takže asi, vlastně, když jsem to pak viděl, tak si říkám, jako, že to je zbytečný, ale asi k tomu fotbalu to svým způsobem jako patří, že to není nic, co by mi extra jako vadilo, ale... Naopak bych ocenil, kdyby se nad tím povznes nějak, jako nad těma lidma, ale jako, tam je to fakt jako nepříjemný. Zažil jsem to několikrát i v Olomouci, tam je to ještě jako blíž. To no, tomu hřišti tady to je aspoň ta dráha trošku toho, ale v té holomocí to vždycky bylo ještě jako horší a taky jsem občas asi něco udělal, jo? takže dokážu se do něj vcítit, ale je to zkušený kluk, už by nemusel. No. K tomu mělo by se to trestat? Rozhočil? Ne, proč? Já si myslím, že ne, to je taky prostě. To, to, samozřejmě spoustu věcí uděláš takhle od stolu, bez emocí se o tom dobře povídá, ale na tom hřišti je to trošku jiný i když já když říkám s postupem času, co člověk už dávno jako to nehraje, tak zrovna jako borec, borec, typu Lukáše Hraslína ten, ten každý týden dává jako odpověď na to, že je velice kvalitní hráč na hřišti gólama a těma výkonama. Takže já mám pocit, že zrovna on a kdokoliv takový podobný jako ve Spartě nemá důvod cokoliv jako tam, tam, je to o tom, že prostě jdeš na to hřiště 90 minut odmakáš a buď to dáš jeden gol, dva, tři, anebo prostě přehraješ, máš ty statistiky, jak už jsem o nich před chvilkou mluvil a, a, on je teď v takové formě a v takové fázi, že zrovna on jako nemusí vůbec nic takového jako řešit nebo dělat. A já si myslím, že já si vzpomenu na Čvančaru, když vlastně zápas, já nevím, jestli to byl pohár, jestli si vzpomínáte loňskou sezonu, eh, jak tam Sparta vyhrála taky postoupil. Já mám pocit, že to byl pohár. nebo ne to bylo na Baníku bylo... taky? Na Baníku. Mám potřič, no, Já si myslím, že to byl pohár, nebyla to Bylo to, liga, bylo to, bylo no. to v prosinci poslední no, vlastně no, no, no. zápas sezony, nebo sezony roku. No a Tomáš Čvančara taky prostě dělal nějaký gesta. Já, já chápu jako emoce, chápeš jako spoustu věcí, ale já mám pocit, že, že už to, že prostě ty kluci vyhra, vyhrajou a třeba on dá ten rozhodující gol, tak to je ta nejlepší odpověď. A mám pocit, že ostravský hráč nebo jakýkoliv jsou nejvíc naštvaný z toho, že prostě ten zápas prohráli a ne, že je, nebo ještě navíc je jako hecovat nebo, nebo, dělat tam takovýhle gesta, je to, je to zbytečný, je to, ale prostě to, občas se to stává, ale je to podle mého názoru zbytečný. Kromě, ještě, jak jsi říkal, trestat kartou, tak se mi se teďko stalo, že já jsem zařval no. na protihráče pust, on to blbě odkop tím pádem a Oni chtěli, abych dostal žlutou kartu, jsem se dozvěděl, že to se trestá žlutou kartou, že ty nesmíš na protihráče zakřičet. Což Pachtou. jsem byl úplně, vůbec jsem to nechápal, byl jsem z toho nepříjemnej hodně na rozhodčího a na ty protihráče, protože jsem to jako. Neříkej. No, takže já jsem zařval půst a že ho to ovlivňuje a že v souboji přímým, jako jedna na jedna, jsme tam byli sami v tom souboji, takže na něj nesmíš mluvit. To jsem úplně čuměl jako a v životě jsem se s tím nesetkal. Takže jenom. No tak to, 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 je, to, to, je zajímavý teda. To, je to divný. Teda, to je hodně divný. Jo. To se někde v pravidlech tak to já nevím, třeba nám nějaký expert napíše do komentářů. Ne, že... to je rozhodčí Amerika, to se nesmí. Rozhodčí teda, rozhodčí takové školy, že přímo v to nesmíš takhle ovlivňovat jako své protihráči. No to je to zajímavý. Eh, takhle se ovlivňovali i během zápasu střídačky a během Priske no. pak po zápase říkal, že byl nemilé překvapený z toho, že vedoucí mužstva Ostravy baníku i lidi ze střídaček zase mluví na jeho hráče. Tak co si o tomhle myslíte? Je to česká specialita tady, to, že říkají to jako jiný v zahraničí nezažil, tak Milané, vy jste obvykle zažil Bundesligu i další zahraniční angažmá. tak zažili jste to někde jinde, nebo tady to mluvení vlastně ty souboje mezi střídačkami a v derby jsme taky viděli, jak po sobě štěkali celý všechny, jako všichni členové střídaček. Jo, no povědomí. Tak samozřejmě nejvíc to vnímá ta veřejnost, protože ty vlastně jako hráč, když jsi na hřišti nebo i na té lavici, jak jsi za, v té hře, jako za, zapálený do té hry a tyhle ty věci, věci vloží nevnímáš, ale ta veřejnost, která tře, sedí třeba na tom stadioně nebo u těch televizí, tak prostě to, to vnímají tohleto. A pak samozřejmě se o tom píše ještě dostřed, do středu, do čtvrtka, po tom zápase. A já mám pocit, že to je nedůstojný, protože za ty borci hodně jich to hrálo samo. To, že tam přiš vyhecovaný, chceš, chceš být lepší, že jo, tady Sparta Slávě, to je jasný, tak chtějí být jako lepší než, než, ten konkurent, ale mám pocit, že to je jako nedůstojný. Teď jsou jakýkoliv emoce, ať už jsou jakýkoliv situace v tom zápase, tak si myslím, že prostě nějaký nadávky a já nevím, co všechno tam bylo, já mám pocit, že i z Plzní na, se Slávě Plzeň, kolikrát tam byly takový vyhrocený situace už historicky, tak je to takový, pro mě to je jako nedůstojný, nešťastný a ta veřejnost si myslím, že to hodně vnímá a ne, pro mě jako zkrátka to nepatří na stadiony jo. Toto, Ať jsou jakýkoliv emoce a já jako za sebe já mám pocit, že v Německu jsem vůbec tohle to. to, to jako si vzpomínám tak prostě tam snad jako nic takovým nebylo nepamatuju si na nějakou jako příhodu a tady v Čechách tak jak říkáte, no, je to možná naše je čes, čes, česká specialita, tak to tady jako bývá, ale je to, je to škoda, je to, podle mě je to nešťastný, ale mělo by to být, je to prostě nerespektu tomu uh, týmu soupeře a nepatří to podle mého názoru jako na, na, stadiony. Co myslíš, že Brna ještě překvapí v českém fotbale? Co ještě nezažil? Uh, já teda jenom, bych, já no, na to koukám trošku jinak. Mě to teda zase jako nevadí. Třeba paradoxně v Dánsku jsem se zhádal trenérem Kodaně, když jsme hráli. V anglicky nebo dánsky? No, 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 tak zhádal, nadávali jsme si, no. <laughs> fuck you, fuck you <laughs> rež, no. Ale v Čechách několikrát, když ještě trenér Vrba trénoval Plzeň, tak jsem se s ním chytil, jo. Jako, já jsem byl takový impulzivní v tomhle. Ale pokud to nepřekročí nějaký, jako za mě nějaký úplně hranice, ani nevím, kde by vlastně byly, protože dokážu si představit, že by to nějak jako překročilo, tak já jako v fotbal beru, jako, že, mě se to i, jak jsme se o tom bavili, mi se to derby líbilo, jako já prostě mám rád emoce, mám rád, když se ty, ty věci dějou, nemám rád jako vlženě, když se někdo trefí nějaký strkanice, ale jak, nějaký slovní věci, hecování, mě to jako nevadí, jo, jako já jsem s tím v pohodě, prostě je to živější, je to takový zajímavější pro mě a jako, když jsme hrávali derby, tak to bylo úplně normální. Že jsi, já jsem ještě zažil i derby že, proti trenéru trpíš, Trpišovskému a tak, a to tam prostě je normální. Nebo jako mě to nevadilo, když oni na mě něco, já jako mladý hráč, tak samozřejmě musím reagovat trošku jinak. Jo, na trenéra vrbu jsem mu nenadával zprostě, protože to zase musím nějakou úroveň, <laughs> ale tak se něco volkovíš, jako no, nějakým normálním stylem. Takže jo, i třeba s Kovou, teď, když to přeženu, tak kdybych ještě hrál a Kova trénoval pár dobice, tak já nemám problém, a co jsme kamarádi, když se tam na sebe budeme hulákat jako, a prostě v tom zápase. To je na hřišti proti, proti hráčovi taky asi jako s to jste se hádali a patří to k tomu, mi to přijde. Jo? Takže ve světě, když, hrál, když Mourinho trénoval Real Madrid a hráli s Barcelonou, tak ten tam jako do sebe vyjížděli každý mm. On šel s Guardiolou a proti Pujolovi a takhle. Já se na to pamatuju na ty videa. A mě ty, mě ty zápasy bavily, ty El Clásico takhle. Jako. Teď bylo El Clásico nějaký, je hrál Real na Barcelonu. stadion, jo. No a, a nebyly tam ty váši, emoce tam. a nebaví. Sice to. fotbal mm. samozřejmě úžasný, ale ten zápas mu patří něco navíc. Jako. No, za mě, no. jenom. Dokáže hrát Sparta bez Ladislava Krejčího? Teď, protože byl zraněný, nastoupil do dvou zápasů, do tří nenastoupil. Tak dokáže se Sparta bez něj obejít? Ano. To je dobrá otázka. Jestli dokázali vlastně, jestli ta Sparta, protože ten odchod Ladislava Krejčího Ztratili v Boleslavi, ztratili v Rangers... Doma z Rangers taky už nehrál, vola, vola. Se myslím. Takže Nehrám. jako vlastně výsledkově z pěti zápasů zvládli dva. Takže je, je tak opravdu klíčovým hráčem pro Spartu, bez kterého se Sparta v současné době není schopná obejít? Bylo to minulý rok na podzim, kdy byl dlouho mimo, taky na podzim ty výsledky nebyly, takže asi se ukazuje, že jo, podle těch výsledků určitě. Do mimo případě Lejsla na hraje, jestli vás napadá někdo, je taky jako je týmu ve Spartě. Já si myslím, že vý, jako výkonem tam jsou ty, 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 kluci tam jsou velice kvalitní. My si říkám, teď se mi líbí hrozně panák, dá ten gól rozhodující a tak dále, vytíky, prostě sen sen a tak dále. Ale teď třeba já říkám za sebe liga a pak je ten evropský pohár. A podle mě jako jeho přítomnost, kdyby byla na Rangers, takže, tak tam ta Sparta neprohrála. To je můj názor. A a i v jiných zápasech, třeba z těch zmiňovaných do, jako domácích v té lize, tak prostě už ta přítomnost toho, toho, toho kluka na tom řišti je, je e, ohromným přínosem pro, pro ty kolegy. Prostě vědí, dokážou se na sebe spolehnout, jsou sehraný a tak dále. Takže rozhodně, vy e, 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 třeba zápas s Limasolem, e, tam, tam je prostě u té u penalty, tam je prostě u, u jiných situací, který prostě neskončili dobře pro Spartu, na druhou stranu je prostě schopný dát i ten gól, což je velice ceněný u, jako u obránce. Takže Ladislav Krejčí právě protože je kapitánem z nějakých, z nějakých, důvodů, který Sparta ví sam, sama, nejlíp, tak, tak, ta jeho přítomnost nebo respektive nepřítomnost momentální je rozhodně uh, jako negativní pro, pro, uh, pro, Spartu jako takovou pro celý ten tým, to rozhodně. Uh, pojďme na zápas později se Slováckem. Tady nás trošičku šlačí čas. Slovácko tým. Ty vám poslední můžeme přeskočit. Slávy, jak o Slávy moc nebudeme, tak jedna, tři vyhráli. A, Návrat můj byla chytila, no dobrý, tak se z toho to <laughs> plný noviny, úplně nemusí tankovat. <laughs> to, je, to, to je vlastně taky, trošku mě to zklamalo, teda, že Olomouc to do doma neudržel aspoň no, do toho poločasu tu remízu. Já, no, dobře, Slávě. Slávy no. prostě bohužel hrála dobře, a všechno, že čest tomu, záleto to dobře. A, a nemusíme to rozebírat, prostě jedna, tři vyhrávat. No, no, já, by, já, bych to třeba řekl, já bych to řekl, jako nezlobte se, já, já bych řekl, že... Co pozval za hosta? Milane? <laughs> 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 ne, e, takhle, existuje i slávie, to musíme říct. No když jsme ji zmínili. Do, dobře, dobře, <laughs> <laughs> dobře pro Spartu. Vy jste tam, ale ale vy jste tam teď ne, komentoval, pozvala jste úplně jiné. tam já má nějaký ne, ne, ne. Já bych chtěl říct to, že po tom obdivovným výkonu proti ASG, je, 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 Vlastně ve, to byla silná situace jako, jako Sparta, akorát s tím, že oni nemuseli cestovat z toho evropského poháru, že jo? Byli oni, výhodu, že byli no, doma. No. – No, že byli doma. A jedou prostě do Olomouce, kde ta Olomouc je podle mého názoru podobně jako nažavená jako ostrava. A oni prostě dají hned, hned z kraje gola. A vlastně tam si nemě, ne, jako neviděl… Já neviděl jsem moment v tom zápase, že bys řekl, jako, teď se to může… Jako, no, že i když dali na jedna jedna, tak no, prostě pořád si cítil, Ale pořád, stávě, si, tak, jako, pořád si viděl to přesvědčení, že jako věřej, věřej ve vlastní síli. A i když samozřejmě byly tam nějaké změny, tak prostě řeknu s přehledem vyhráli jo. takže to je ale je to dobře i pro Spartu samozřejmě je to prostě dobře pro Spartu protože oni pořád musí stoprocentně v každém zápase k tomu přistoupit a, a, a jako že ne je to e, v, v, samozřejmě cíle titul tak aby aby jako vidět, že ta Slávě kdykoliv je schopná vyhrát a, a být tím jako, velkým velkým konkurentem a soupeřem takže eko jako důležitý vítězství pro slávy. Teď jako Sparta odpočinou, no a, a můžete, můžeme přejít no, Můžeme a může... přijít do Plzně, no. kde možná a, se nechali trošičku zahřát těma výsledkama z evropských pohádů. po vyhrání nad Zářebem, ale taky tam zase situace na konci zápasu. Zářeb srovnával, neuznal jim gola, gol z penalty, Tomáš Chorý dával, stejná pohádka, jako, no, pohádka, příběh, jako tenkrát v Chorvatsku, zase příběhy Milan Petr, že já se vrátil zpátky do Plzně, ale co mě spíš udivuje, tak Slovácko, který mělo v obrovské problémy střelit góla, ofenzivně taky se trápili, <laughs> tak najednou čtyři góly v Plzni, de facto tři góly během deseti minut do San Aréně, kde někde, často Plzeň góly nedostává. Ještě je zajímavá, že Plzeň vlastně v evropských pohárech neprohrála Kordoma. Tak Plzeň má druhou prohru na domácí stranu za sebou v Lize. Začala to Karvina, teď v tom pokrač, pokračuje Slovácko. Co se stalo v tom zápase? Vůbec nechápu, že Slovácko dalo v jednom zápase čtyři góly, což je za mě asi největší udívení to, než že by vyhráli v Plzni. Já začnu a skočím si na záchod, jo? No, no, no dobře, můžeš, no. Tě to prohnalo, ta moc to, <laughs> za půlku honoráře, půjde. <laughs> no, tak já počkám. <laughs> uh, ne, tak jako za stavu jedna jedna měla podle mě Plzeň dvě šance, jako stoprocentní nedala, tam se ten zápas jako podle mě lámal v tom, že kdyby Jednu z nich využil a si myslím, že pak budou schopni to nějak uhrát, ale docela hezký zápas to byl jako pro diváka. Pro sáskaře taky asi. Tak, pro sáskaře taky. A tam jako Slovácko hledá nějakého toho střelce pořád. Myslím si, že z útočníků se prosadil. Ale to, možná to ani neprosadil ne, ten, ten. Možná ani neprosadil, ale může ti to hned zjistit. Ten, vem, Čičilia, sicilia sicilia ten já. nedal gola podle mě hala, ti řeknu. dával no, dosky slocko. dával gola. takže jako tam oni se za ty góly postarali jako dával dával Havlík podle mě dával góla ne Lavačko, tak ti neřeknu, hala, hala, takže tady, vlastně ta ofenziva dosky, se tolik neprosadila Havlík Juroška Juroška Havlík, ten čekal no. dlouho na góla jo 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 tak jako čekali na to oni ten tým jako nemají špatnej to slovácko akorát prostě už taky Možná pomohlo nějaký, že spekulace trenér svědí k reprezentace, tak kluci byli třeba nažavený, že ho si tam chtějí jako ještě užít, já nevím. Ale jo, tak jako překvapilo mě to, výsledek mě překvapil, protože jsem jako věřil Plzni, potom ještě po Evropě a po Slávii, kde hráli velmi to dobře. Slávii je slávě, vítězství, nemusíš cestovat. Jo, teď ten postup v kapse je jednoznačně z skupiny a, a teď prostě přijede Slovácko. Já Slovácko považuji <laughs> já Slovácko považuji za, za jednoho z těch týmů, který by měli být vážnou konkurencí pro Spartu a pro Slávy, ne snad jako že by je měli uh, jako honit o ten titul, ale prostě o to, že když ten zápas přijde, tak jsou schopný, vystřeba třeba v finále poháru uh, jako, jako dostat potlak a, a odehrát jako nástandardní zápas. Uh, ale Slovácko jako tuto sezonu uh, dost často to jsou jako hlavně výsledky, které jako mě, mě, prostě to k ním nepatří. Jo? To, to, jako pro mě to je překvapivý, ale teď to bylo samozřejmě eh, skvělý výsledkově, skvělý výkon a tak já bych si představoval každý zápas, ale to samozřejmě eh, asi to nemůže, ne, nemůže, být z nějakých jako, přirozených důvodů, ale jako se já Slovácko řadím velice vysoko v té tabulce, takže ne, že samozřejmě je to ohromně překvapilo, jako u každého asi, ale je to hodně 4-1, ale prostě třeba Slovácko řadím vysoko a, a už třeba. Za mě to třeba kandidátem jako tým, který by mohl hrát příští rok taky v kvalifikaci v evropských. Určitě, Za mě, určitě říkám, pokud tam to... se to udrží a třeba posílí ano. se do útoku, ano. kde oni mají obrovský problém. Dlouhodobě, dlouhodobě. Odchodu busitu. Klimenta, vlastně Jurečky do Slávy, tak tam hraje útočníka, je to velký problém. Vrátil se Sicíl, nebo teď se nám skrytuje, nevím, jak se jmenuje, mm. má nějaký složité jméno. Tak ten se úplně na střelecky ještě se nedaří se mu prosadit, ale Slovácko čeká derby proti baníku, což to bude narvaný stadion, byl vyprodáno pravděpodobně. Tenhle zápas bude jak pro Slovácko, tak pro Baník důležitý v tom slovácko, aby navázalo na ty, ty konečně doma vyhráli, protože naposledy jsme vyhráli proti Teplicím, nebo věcím zápas s Hradcem a s Libercem doma kdy brali po bodech a gólově taky ne. A Baník taky v situaci, kdy teď prohrál, prohrál vypadnutí ze Zdínem, je to v hlavě, si se zlánutý utkání v Karviní, ale přece Karviná ke vší úctě, Slovácko je za mě na jiný úrovni, tak jak na tenhle zápas se vytěšíte osobně, a bude to gólový to utkání, můžeme, nebo spíš to bude vyrovnaná bitva o tom, bude to o jednom gólu. Já to cítím trošičku, že to bude zápas o jednom gólu a rozhodne ten gól Já jsem stejného názoru. Já, já, bych si vždycky v těch zápasech si hrozně přeju, aby to bylo 3-2 nebo, nebo něco takového, aby prostě ty fanoušci opravdu, když přijdou a jako vyprodají jako, ten stadion, aby, aby, si to užili. Ale dost často to tak nebývá. Ale jak jste říkal, pro dva ty kluby jako velice klíčový, řekl bych, pro, pro další jako... No pojď. pro, další... Doufám, pů... doufám že jsi uměl ruce aspoň. pro další působení <laughs> jako v té sezóně, protože uh, oni jsou vlastně konkurenti a... Uh, ale věřím víc Slovácku, jako věřím po, ty, po, ty vítěz, po tom vítězství teď v Plzí jako víc Slovácku. A doufám, že že zase to nepřijde nějaké nějaký překvapení, nepříjemný, jak, jak, to, jak už jsem zmiňoval, že prostě jako prohrajou, protože by to byla škoda. Pánové, čeká nás naše závěreční typovačky. Sestavujeme tiket následujícího kola Fortuna, ale jelikož teď je reprezentační pauza, tak nás čeká národňáky. budeme hmm. typovat zápasy. Já řeknu jenom sázejícím, že vždycky, když něco řeknu, třeba jedničku, ať sá, sadí dvojku. Tak je to pro <laughs> no, já, já, jako neumím tohle to a to. <laughs> a tak můžete tak, můžete, ale, co typnu, si myslíte, typ, můžete já řeknu, co si myslím, ale, ale ne to. <laughs> začneme, začneme tady zápasama, který jsou skutečně 16.11., 16. 16. 11., takže tento čtvrtek. A takový je docela net, úplně ne, pro nás asi atraktivní zápas, tak Gruzie, Skocko, co začneme u tebe. Dva. Na skoťáky kurz 2.15. Tak bude to takový speciální. Ale jediného kruzince, takže dva. Vyber, mám ty vybraných pár zápasů, který si teda dáme. Mám, z výhry něco mám? Nebo? No tak to všechno jde Petru Švancarovi přece na koně. To nevíš, to se tady zavedlo, že by měl Petr Švancara z krmit koně, tak co <laughs> ho chtěli dávat na charitu. Tak, tady jedničko, nevěře, <laughs> no. <laughs> tak to je jedničku, ať nevyhraje. tak to je prej na koně, ale když mu zavoláš, tak mu se s tebou rád rozdělí jako na koně. Tak, tak má to koně, jak aby měl zimní podkovy. Že jo? Pro vás Milané zápas Slovensko proti Islandu. Slovensko proti Islandu. Mám pocit, že Slovensko potřebuje ze dvou zápasů bod, takže si myslím, že ten bod udělá na to, aby postoupilo na euro. Takže neprohrudáte? Takže jo? nulu by dal. Nulu dáte mm. jo, doma. Za kurz 365. Hezky, to je dobrý, to se mi líbí. Já mám zápas Azerbajdžán Švédsko, tak pokud se nevím, tak Švédo už ani postoupit nemůžu, je to bez mm. zápas, tak jako o ničem. Ty super, vybral. Jsem rád, že jsem si to vybral. Já dám asi tam jiný zápas. Asi tam ma <laughs> Bulharsko, Maďarsko, to <tady> je zajímavý. <laughs> jo, mnohem, no. To je mnohem zajímavější. A tady by tady krásný kurz na 63 na výhru Maďarů v Bulharsku, to si dám já. Bych to trošičku navýši, ale bych nedával na Šved, jak to je jako nesmysl. Že jo? Uh, Milane, na vás dám zápas, který se bude týkat naší české fotbalové reprezentace, a to je zápas proti Polákům. Mm. Polákům taky Nemáte tam snažší zápas. Já si ho klidně vezmu. No Já... to našeho hosta tady. Robert Lewandowski se vrací zpátky do reprezentace po zranění. Hmm. Teď uh, se mu dařilo v Lize dva góly. Já věřím v remízu, že bych, takže bych to... Tak jako je remízový typ, máte hmm. rád ten vysoký, že? Tři, no, tři, no. ne, 15, tak právě tak... protože se jako vrací Lewandowski. Já pořád jako nevěřím tomu, že ty Poláci jako... Uh, před tou kvalifikací jsme jako si typovali hodně vysoko, teď prostě to není úplně takový a já bych to asi viděl na remízu. I Samozřejmě bych to přál, nebo nepřál, srdíčko říká dvojka, ale vidím to jako na nulu. Jste realista. No tak jako je to ráno. Bude to strašně těžký zápas, takže nulu a pak si to to vybojujem doma v tom posledním zápase. Moldavském. Venco, Lucembursko, Bosna, Hercegovina. Dva. Bosna, Hercegovina, jo. Ná, a to být, je jasný, ne? No já bych se nebál l... na Lucemburku, to je Lucemburku je bojovou postu, pozor. No, oh, ne, Ty s tím slovenským. Jacko dva, dva góly. A... No. Děko dva, dva góly, dobře. Já mám <laughs> zápas, co já si tady vyberu, tady, no, tak Lotyčsko, Chorvatsko, to je naprostá kravina dává, že na tiket. Bělorusko, Andorra, to nikoho asi nezajímá. Ale... Sleží, ne už, co bys tam dával? Já si tady, tady přidáme, co bychom mohli tady přijat, Tak Česko, mm. Česko proti, proti, tomu odlasku, že bychom dali. Nebo já tady koukám, to jsou sami favoriti, to se kurzově moc nevyplatí, ale to je hezký kurz na Bělorusko Andora. Čistá, ale možná to necháme takhle, ten ten. Tak ono, se tady, ono, tady máme pět zápasů. Když dáme stovku, tak bude 9670 korun. Mm. Tak to možná bude tak na pro Švancarů, pro koňá. A pro vás. <laughs> na... mu Já mu to nechám. Ty to, ty to, ty to. Necháš mu to, budeš tak hodný. No, milane, taky se s váma, když vyhrajeme, tak samozřejmě budete mít taky možnost se podělit. Jo, my se s váma podíme o tu výhru. Takže hodně. To můžeme dát jako na dobrou věc. Dneska to nebo... natahuješ, to je hrozně Určitě, tak, určitě na Charitovi. Takže, Já takže teď tak máme sestavené. Jestli švancuje kůně, Charita, ale to. <laughs> <laughs> takže peníze buď, takže to uvidíme, to, co se pak dáme, vidět, tam na charitu peníze poběží, buď do Brna na koně, nebo na to. A my vám moc děkujeme, nás sledovat do této chvíle. Nás se čeká hero, hero, část, kde probereme českou fotbalovou reprezentaci a české zástupce v evropských pohárech. Mějte se zatím krásně. Ahoj. Celý podcast najdeš na našem Hero Hero. Bez reklam a bez cenzury s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu. A taktéž můžete soutěžit o lísky na Spartu, Slávy a českou reprezentaci, kdy každý týden zde dáváme soutěže a šance na to vyhrát je opravdu vysoká.